Jel, zdravím, všechny šířů, jsme tady na motokrosovým soustředění na spíš tréninkových dnech tady u nás v tom, no, je to říkali výstavu, Trutnov, a jsou tady samý špičkový jezdci, jako já třeba, pak tamhle ten blázen, co se teďka oblíká. Chtěli jsme tady udělat spíš jakoby kemping turistický a nakonec jsme dostali do ruky motorky a jdeme na motorkách půjdu do tasí. Tak všem děkujeme za sponzorů a já už pojedu. Posera.